Zdravím dámy a pánové a dovolte mi, abych jenom ještě tady na úvod toho videa dodal pár informací, bude to jenom kratunkých pár informací. Za prvý, během videa jsem myslel, že zveřejním přímo print screeny konverzace z Twitche mezi Sárou a Xclipem, k tomu bohužel nedošlo, jelikož po blokaci ze strany Sáry vlastně zmizela i konverzace, a tudíž já jediné, co mám, tak je přeposlaná konverzace od Sáry přímo v Messengeru. Tu já vám ukážu s tím, že o čemu budete věřit nebo nebudete věřit, je samozřejmě čistě na vás. Já třeba v tomhletom Sáře věřím, a to už jenom z toho důvodu, že Sára je Slovenka a nedokáže, už jenom z toho, jakou dobu si s ní píšu, tak to vím, že nedokáže takhle dobře minimálně psát česky, aby vzniklo něco takového. Samozřejmě může někdo namítat překladač a podobně, jak říkám, to, čemu budete věřit, je čistě na vás, ale pokud si video sklídnete a uvidíte už to, jakým stylem se Xclip vyjadřoval u mě v chatu na streamu, tak si myslím, že není zase až tak těžký věřit tomu, že tyhle ty zprávy od Xclipa přišly. Nemluvě i o další situaci, kdy se nám Xclip potom připojil do hry, zničil pár věcí a následně se odpojil. Takže to by bylo jenom k tady tomu úvodu, abych vysvětlil, proč nakonec nejsou print screeny originál, ale jsou použité ty print screeny z Messengeru od zprávy od Sáry. A to video bude rozdělené na takové dvě části, nebo možná tři části. První část vlastně bude část, kdy už jsem se začal vyjadřovat celý té situaci v podstatě na téhletý scéně, kterou vy vidíte i teď tady. A potom mezi to bude vložená ta část toho průběhu, co se dělo mezi tím, než vlastně došlo k téhletý mý reakci. A následně potom bude taková třetí část, kdy tak nějak se obecně vyjadřuju k toxicitě, která prostě ve hrách je a k čemu by to taky mohlo u některých lidí vést. Takže já doufám, že se vám video bude líbit. Ta reakce byla celkově nečekaně vytvořená. Nechtěl jsem to původně řešit, ale stalo se tak. No a vy se na to můžete teď podívat sami. Dobře. Chat, vy víte, že poslední dobou tady točím pohodky. Dělám tady takový klídečky. Snažím se tady s váma třeba i na něco zareagovat a jak vidíte, v tuhle chvíli je tady situace, na kterou se dá zareagovat, protože já jsem to celou dobu řešit nechtěl, ale tohle to už zachází do extrému. Vy, co mě sledujete, víte, že nějakým stylem prostě, co se týká mě a Sáry, tak jsme prostě nějakým stylem se tak nějak postupně dali dohromady. A možná, že někdy, a to přiznávám, se tady jakoby víc zastanu Sáry, než třeba jakoby nějakýho názoru, co říká někdo jiný. OK, možná bych to neměl dělat, to je fakt. Proto jsem v tuhle chvíli, když došlo v Minecraftu k tomu, že na mém serveru došlo k nějakým problémům, kdy prostě někdo vykrádal český jiným hráčům. A schytávala to především Sára, která obvinila pár lidí. A mezi nima byl i Xclip, tak došlo k tomu, že prostě Sára obvinila i Xclipa z toho, že to mohl klidně bejt, kvůli tomu, jakým stylem prostě se choval už předchozí den v té hře. Xclip tady začal potom okamžitě nadávat, ať už to bylo tady v chatu na streamu, kdy se do ní začal opírat, absolutně prostě urážet a podobně. I přesto, že jsme se mu tady ještě s Paťasem snažili vysvětlit to, že stejně i kdyby chtěl, tak nemá jakým stylem dokázat to, že to on nemohl být, stejně jako to nemůže dokázat nikdo, kdo na tom serveru hraje. A to z toho důvodu, že klidně ten člověk může mít někde zakopanou čestku, o který ví jenom on a nikomu jinému to neřekne a prostě tam si to ukryl. A mohl to udělat kdokoliv z těch hráčů, co hraje na tom serveru. To jsme se mu tady snažili vysvětlit. Ovšem Xclip, uražený nad sti,
dál pokračoval, dál se tady do Sáry navážel a já jsem mu ty zprávy mazal. Já jsem se k tomu nechtěl nějak vyjadřovat, chtěl jsem to přejít v klidu. Smazal jsem mu zprávy, řekl jsem mu jenom, ať prostě přemýšlí o tom, jaký slova používá, a víc jsem se k tomu nevyjadřoval. No a Xclip se nakonec ukázal jako člověk, kterým já říkám, sorry, že to takhle řeknu, ale říkám ubožáci, protože a jelikož v tu chvíli, co už nebyla v podstatě jiná možnost, než tady neurážet tím, že jsem mu zprávy mazal, tak napsal přímo do chatu, nebo do soukromé zprávy na Twitchi Sáře. A ačkoliv teda Sáry si člověk, který je v tomhletom trošku hloupej, to si přiznejme, Sáro, tak mu samozřejmě odepsala a začalo to. Začalo speciálního... OK, jak chceš. Jo. A proč pak nehraješ sám? Jo, hraješ. Xclipe. Já s váma hraju, akorát... Klídek s těma zprávama, co tady píšeš, OK? Já... Tak to myslím. Nikoho neobvinuju. Já si myslím, že jsem to řekl dost jasně. Že mě celkově sere chování některých lidí, co tady jedou. A pokud to bude pokračovat, tak jednoduše prostě... server uzavřu. Kámo, tady mi vybuchnul creeper a on rozbil jenom jeden blok. To obvinění z její strany padlo na více lidí než jenom na tebe, Xclipe, protože to je víc lidí, co tady dělali různý píčoviny, který vypadaly na to, že klidně to... Například můj bratr. Klidně to může být ten nebo tamten. Já jsem člověk, co nikoho přímo neobviní. Sáry je člověk, co někoho z vás prostě obviní, ale to neznamená, že se člověk potom musí vyjadřovat takovým tímhle stylem, OK? Tady je s váma taková nuda. Řekl jsem vaš slova, který píšeš, jinak ta zpráva prostě neprojde. Ty moc dobře víš, jak sklepat, že proti tobě nic nemám. A nikdy jsem neměl. Chápu, že tě může nasrat, že tě někdo obviní. Ale to neznamená, že se musíš okamžitě vyjadřovat tak, jak se vyjadřuješ. Už. A jde o případ kohokoliv. Protože nade mnou začal hořet skeleton. Ale Xclipe, jsi dospělý člověk, moc dobře ví, že každý má nějakou povahu. Někdo je takový, že se ti omluví, někdo ne. Nemůžeš to ale vyžadovat po nikom. Toho člověka, buď to toho člověka prostě dokážeš ignorovat a... nebudeš se všímat. A nebo máš takovou povahu, že začneš takovýmhle stylem potom útočit, no. Ale to je třeba věc, co třeba já tady prostě zase nenechám, že jo. Ať by to byl útok proti komukoliv, to nemusí být zrovna příklad Sáry, ale... ať by si tu útočil na koukoliv. Sedlo. No já mám sedlo. BSAD jině potom. Počkej, já mám Leather Horse Armor, aha, to je armor, žádný sedlo, no. Toč tvůj názor, který ti neberu. Každý má nějaký názor na určitý chování. A přesně jak píše Paťa, si to furt jenom hraje Xclipe. Tady vážně nejsou žádný krávy. No vidím tady prsa, ale není tady kráva. True point tohoto. V tomhle to má Paťa zpravdu. Ten, kdo to udělal, ať to udělal kdokoliv, může mít klidně někde tajnou časku, takže mu to nedokážeš ani tak. A ani nikdo v podstatě to nemá jakým stylem vyvrátit, protože prostě můžeš tvrdit, co chceš a můžeš někde tajnou čestku mít. To prostě nijak tohle to nijak nedokážeš, takže prostě jako proto já nikoho neobvinuju. A řekl jsem to obecně, pokud prostě dojde ještě k něčemu podobnému, server uzavírám a dál mě to nezajímá. A říkám to celou dobu obecně, protože buď se ty lidi tady naučí, ty lidi, Erigore, aby si věděl, že to nemířím na tebe. Buď se ty lidi tady naučí chovat normálně, anebo... hold, budou hrát jinde, no. Něčeho truhlo. Karo, prosím tě pomoct. Kani, berte to. Co se tam děje? Grifuje.
Já koukám, že Rigor to opustil. Co tady prove teďka? Zničil lavu. Zničil čestky. Vidím to tady. OK. Tak. Rigorovi zrušíme přístup. Teďka dost dveří, já teďka se musím jít vytvořit další čestky, protože mi tady někdo, já nebudu nikoho obviňovat, i když teď si myslím svoje v tuhle chvíli, tak mi někdo tady schodil u čestky dvě. To je záhadu, a to všechno když dostal všechno. Sára, k tomu už jsem říkal, aby se k tomu ne, aby klidnil slova, který používá. Že se mi nelíbí, jakým stolem uráží. Stejně jako chápu teďka tebe jako, že sere to, co používal za slova, který tady teďka nejsou vidět. Ty zprávy se mazal. Já to chápu. Nemyslím si, že mi to z pohledu toho, že k tobě něco cítím nesere, že tohle to používal, ale nemůžu tady prostě na streamu vyvádět tím stylem, že tady začnu tyhle řvát po někom a podobně. Musím furt nějakým stylem to přejít a proto jsem ty zprávy vymazal, proto jsem to tady prostě dál nepustil. A pokud se objeví ještě něco podobného, tak ten člověk dostane rovnou ban a už to dál řešit nebudu. To ti napsal kde? Vážně se někdo musí chovat, ty vole, jako malý uražený děcko jenom kvůli tomu, že padne na někoho obvinění. Kamo, tak to je, ale potom, to je potom... Hele, exklipe, jestli tady ještě si na streamu je normální, ty vole, se urazit takovým stylem, že musíš psát někomu, co píčo, jak si to užila, když o někom tvrdíš, že je zloděj, tak tady máš aspoň menší pomstu kundo narušená. Jsi normální, to by asi jeblo, ne chlape? Já bych takovýhle chování čekal možná tak od 12-10letýho, ty vole, uraženýho děcka, který nepochopilo, ty vole, to, že nějakým stylem se do podezření dostalo z toho důvodu, že prostě se choval divně. A jestli tohle to ti přijde, ty vole, jako normální schování, tak si opravdu, ale sorry, že to takhle řeknu, ale si nějakým stylem narušený, protože sorry, ale v tvém věku se chovat tímhle stylem, to mi už normální nepřijde. Já jsem se ti k ničemu tady za celou dobu, co jsi napsal, nevyjádřil. Celou dobu jsem ti ty zprávy mazal, nechtěl jsem to tady řešit, co jsi tady psal do chatu. A ty uděláš to, že potom ty vole... Prostě tý holce, napíšeš soukromou zprávu takovouhle. Uvědom si, kolik ti je, ty vole, a jakým stylem se chováš. Sáro, ty ho tam normálně zabanuj, blokni si ho. To Xclip alias Erigor napsal Sáře. Za to, že měla jakoby podezření, že prostě v tom mohl být i on klidně navežený. Jenomže řekla, že to klidně mohl být on, co ty věci ukrad. Tak. Kamo, si připadám jako kdybych tady měl volit politickou stranu. To je prostě hrozný. Ne, ale jako sorry, ty vole, je to člověk, který je pomalu stejně starý jako já a chová se v tomhletom potom, ty vole, jak 12letý děcko. Uražený 12letý děcko. Sáro, proč mu dál odepisuješ? Vyser se na to a blokni ho. Protože ho doháje. Ser na něj. Jako akorát, když to budeš prodlužovat, no tak budeš akorát budeš víc vystresovaná. Ser na to. Sáro, blokni ho okamžitě. Sáro, okamžitě ho blokni. To je to, co ti k tomu říkám já. A Xclipe, jestli tady ještě jsi nebo nejsi, je mi to úplně uprdele, protože schválně přepínám scénu. Podívejte se. Tohle to je chování člověka, který mu je maximálně tak 12-13 let. Nechci nic říkat, ale pokud je člověk dospělý, tak nějakým stylem, ty vole, by mohl pochopit, že se furt jedná nějakým stylem o hru. A že to, jakým stylem jsme se mu tady snažili vysvětlit, proč může být podezření stejně na něj jako na úplně všechny ostatní, tak bylo pochopitelný. Bohužel tady k pochopení nedošlo a museli přijít takovýhle urážky, které prostě, jak říkám, jsou maximálně tak mentalitou na 10-12 letýho kluka, který se cítí hrozně uražený. Já samozřejmě chápu, že někomu se nemusí líbit to, že vás někdo urazí tím stylem, že o vás prohlásí, že je zloděj, ale vemte si furt to, že jsme v nějaký pojebaný hře.
nejsme v realitě, nejsme v reálném životě. Kdyby tohleto obvinění přišlo někde v reálném životě, tak OK, je to něco jiného. Ale do prdele tady v nějaký pojebaný hře a dělat kvůli pojebaný hře tady ty vole takovýhle halo a takhle urážet, nadávat. Hele lidi, uvědomte si jednu věc. Ono už spousta lidí tady na YouTube scéně reagovala na určitou toxicitu, co se týká českých hráčů. A bohužel tady máme další příklad toxicity a to i v pitomém Minecraftu. V pitomém Minecraftu takovouhle toxicitu. To je už asi tak 7 nebo 10 let, rozumíš? No jasně, jenomže... Protože ty lidi chovají jak pagani, kteří se naučí mluvit prostě a ty toho zneužívají. Jenomže sorry ty vole, hele, víš co, nikdy nevíte do prdele lidi, jakým stylem na tom je ten člověk psychicky, komu to píšete. Vy o něm víte absolutní hovno a napíšete mu ty vole něco takovýho, ty vole, jako je věta, že musíš být asi dobře hnusná, když musíš chodit s klukem přes internet. Uvědomte si, že nikdy nevíte ty vole, jakým stylem ten člověk, nebo jak na tom je. A do prdele ty vole, pokud mu něco takového řeknete, toho člověka to může okamžitě znovu ty vole schodit na nějaký dno, nebo pokud se hrabe v nějakých sračkách, tak ho můžete opět ty vole prostě do těch sraček poslat. Tak zkuste do píči ty vole lidi používat konečně makovici ty vole. Já chápu, že vás nasere ty vole něco ve hře, ať je to jakákoliv hra. Ale do prdele urážet stylem nějakým podobným tomu, co předvě teďka Exclap, nebo jako co se ty vole nedávno ukázalo, nebo je to už delší doba, co jsem zažil já v LOLku, kde mi tam nějaký čurák psal ty vole, že by nejradši přál, aby moji matku znásilnili a potom zabili a znásilnili i mě a nějaký takovýhle kece. Pánové, uvědomte si všichni, co tohleto nějaký chování podobný ty vole děláte, že prostě absolutně netušíte, jak psychicky na tom ten člověk na druhé straně je. Napíšete mu něco takového a může to klidně, když to absolutně přeženu, ale ono dneska spousta lidí už prostě jako mladých bohužel řeší nějaký věci, jakože ať už je to šikana ve škole, řešilo se to i za nás, ale prostě dneska je tomu ta doba ještě víc nahnutá, že potom lidi utíkají na internet a tam dojde k dalším takovýmhle jakoby, berte to tak, že teď jsem se do toho trošku zamotal, ale ten člověk může mít problémy ty vole nějaký ve skutečném životě. Uteče někam na internet, kde doufá, že trošku ty vole bude mít klídek, chce si najít nějakou normální komunitu lidí a pak vám tam přijde nějaký idiot, který ty vole začne ho tam hejtit taky. Ten člověk začne být tak v píči ty vole s nervama, že to klidně může skončit tím stylem, když to opravdu přeženu, že nakonec ty vole se zhroutí tak ty vole, že si může sáhnout klidně i na život, když to takhle přeženu. Takže si trošičku to srovnejte ve vašich makovicích ty vole. Tady to nemá být úplně vyloženě útok proti nějak exclipovi. Jenom na to chci poukázat, aby se lidi chovali trošku normálně a ne jako dementi ty vole. Furt jsme jenom u her do píči. Chovejte se trošku lidsky ty vole. Jdeme pokračovat. Ale já to řeknu takhle. Se Sárou se bavíme o dost věcech a vím, jakým stolem na tom Sára byla dřív, jak na tom je teď. A jsem si moc dobře vědomý toho, co prostě takovýhle chování může na tom člověku zanechat nebo co mu může způsobit. Trošku jsem se u toho vytriggeroval.